Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Starosta berlínské přistěhovalecké čtvrti Neukölln Heinz Buschkowski vydal knihu o svých zkušenostech s imigranty z Afriky a z arabských zemí. A tato kniha v Německu vzbudila i hned po svém vydání značné ohlasy. Buschkowski v ní bez obalu a bez politické korektnosti líčí, jaký problém pro Německo představují přistěhovalci z řad muslimů. Dovolte mi několik citátů z této knihy, které doufám otevřou oči všem, kteří mi dosud nevěřili. A nebo snad mají tito kritici větší zkušenosti se soužitím s muslimy, než starosta berlínské čtvrti, který tam úřaduje od roku 2001? A jestli se mnou souhlasíte a také nesouhlasíte s tím, aby k nám přicházeli tito nepřizpůsobiví imigranti, sdílejte všem vašim přátelům, ať se dozví, jaká je skutečnost. Z následujících slov budete nemile překvapeni. Starosta Buschkowski píše, rád bych v tomto bodě pohovořil o každodenní bezmocnosti, když vidíte, jak do supermarketu vejde nějaký člověk, který vezme z regálu zboží, projde kolem pokladny bez placení a dá pokladní jasně najevo, co se stane, když zavolá policii. To samé na ulici. Když po ní prochází skupina pěti individuí po chodníku, ostatní musí jít z cesty. Když čekáte na zelenou, je nutné se dívat přímo před sebe. Když se totiž náhodou na někoho z nich podíváte, riskujete, že k vám přistoupí a zeptá se, hele, máš nějaký problém? Pokud jo, tak ho můžeme hned vyřešit. Zneužívání a zastrašování nejsou podle Buschkowského ušetřeny ani malé děti. Místní přistěhovalecká mládež od malých dětí vybírá vstupné, pokud si chtějí hrát na prolézačkách parku. Mladé dívky jsou otevřeně dotazovány, jestli chtějí podstoupit proces oplodnění. Řidič autobusu, který po nich požaduje lístek, se obvykle se zlou potáže. Na hlavu mu prostě vylijou Coca-Colu. V lepším případě. Všechno výše zmíněné dokáže člověka dostat do mizerné nálady. Bohužel, taková je realita. Buschkowski konstatuje, že německé úřady prostřednictvím politiky tolerance a odpuštění dali těmto lidem signál, že nemají zájem současný neutěšený stav věci měnit. Vlastně jsme jim vzkázali, že kašleme na morálku a nedodržování jakýchkoliv pravidel je součástí naší kulturní identity a otevřenosti vůči světu. Z hlediska prosazování úspěšné politiky integrace tím však nic nezískáme, konstatuje starosta Buschkowski, který v Neuköllnu působí jako starosta již od roku 2001. Neutěšenými podmínkami v přistěhovaleckých čtvrtích trpí starší obyvatelé, stejně jako ty nejmladší, tím myslí německé obyvatele, kterým je denně ukazováno, kdo je tam šéf, dodává. Lidé se v určitém okamžiku začnou ptát sami sebe, kde to vlastně žijí a jestli je tohle stále jejich město, jejich německý domov. Dojdou potom k závěru, že oni narušovatele pořádku nemají rádi a nechtějí vedle nich žít, uvádí dlouholetý člen německé SPD s dodatkem, že rozhodně nejde o žádné přehánění. Samozvaní šéfové těchto městských čtvrtí zcela otevřeně říkají, že žádná pravidla těch zatracených Němců prostě dodržovat nebudou. Pokud vám to snad vadí, potom to s vámi jsou tito lidé ochotni vyřešit jejich způsobem. Mýlíte se, pokud si myslíte, že jako Němci si můžete hrát na šéfa vy. Brzy potom poznáte, jaké to je lízat svému soupeři podrážky. Policejní hlídky jsou naprosto bezmocné, kritizuje starosta Buschkowski neutěšené poměry v německém hlavním městě Berlíně. Policisté si dle zkušeností starosty berlínské čtvrti dávají spíš pozor, aby se do ničeho nenamíchali. Můžou přitom přijít o čepici či k další úhoně. Následují hlasitý spor s cílem dát policistům najevo, že by měli odejít pryč a nic neřešit. To vše probíhá ve velice agresivním tónu ze strany muslimských přistěhovalců. Když se vše vyhrotí, jsou zavolány posily. Poté následuje skutečný zásah, často se při něm musí policisté potýkat s fyzickou agresí. Následně jsou policisté dotazováni svými nadřízenými,
jestli někdy slyšeli o principu proporcionality. Což pak jim není jasné, že se od nich očekává pasivní rezistence? Netuší snad, jak podobné policejní akce hodnotí soudci? Upozorňuje Buškovsky. Vše obvykle skončí pro útočníky z řad přistěhovalců osvobozujícím rozsudkem a policista si může zhluboka oddychnout, že se naopak on sám nestal terčem dalšího trestního stíhání. Mnoho soudců prostě není ochotno poskytnout policistům náležitou právní podporu. Policista Gartner, který v naší čtvrti slouží desítky let, mi nedávno říkal, že si nemůže vzpomenout, kdy naposledy přistěhovalci okradli či napadli muslimskou ženu, uvádí starosta berlínské čtvrti Buškovsky a tvrdí, že nepřáteli jsou pro ně v prvé řadě Němci. Právě ti jsou pro ně jediným myslitelným terčem násilí. Obyčejní Němci proti přistěhovalcům nic nezmůžou. Při každém incidentu přistěhovalci svolají pomocí SMS-ek své příbuzné a známé, kteří se okamžitě postaví na jejich stranu. Němci jsou snadné oběti, píše starosta Buškovsky. Terčem ataku ze strany přistěhovalců se může stát kdokoliv. Zezadu do vašeho automobilu vrazí přistěhovalec. Okamžitě poté se na místě objeví celá řada takzvaných svědků, kteří celou situaci v úvozovkách perfektně viděli a budou vypovídat proti vám. Viníkem tedy najednou nebude řidič z řad přistěhovalců, jenž do vás kvůli své neopatrné jízdě zezadu narazil, ale vy. Všichni vypoví, že jste najednou začal couvat. Považují za svoji povinnost pomáhat bratrům a sestrám ve víře v Aláha. Když jde o spor s nevěřícími, tak pro ně pravda nehraje žádnou roli. My vychováváme naše děti k tomu, aby se chovali mírumilovně. Učíme je, že agresivní chování je špatné. Oni, přistěhovalci z řad muslimů, učí ovšem své děti, aby byly silné a odhodlané, vždy připravené k boji. Současná situace je v tomto ohledu naprosto nevyrovnaná, poukazuje ve své knize starosta berlínské čtvrti Buškovsky. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A já jim připomínám, že naše hnutí Svoboda a přímá demokracie je jedinou stranou v parlamentu, která prosazuje nulovou toleranci ilegální imigrace do České republiky. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, ať se dozví, jaká nás čeká realita na základě jednání této vlády ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL a všech ostatních parlamentních stran, které všechny do jedné více či méně imigraci do České republiky podporují. A já vám děkuji, že jste navštívil náš profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky.